Stando, po 7 letech návrat do Slavie, co na to říkáš, jak rychle se to upeklo? Tak byla to taková fofrakce. Já jsem se to dozvěděl vlastně včera odpoledne a asi za hodinu to bylo hotový, takže asi pro mě nejlíp, jak to mohlo dopadnout, tak bylo to rychlý a dopadlo to dobře pro mě, no. Ty už jsi byl blízko návratu do Slavie před rokem, jsi rád, že nakonec to vyšlo, i když o něco později? No určitě, tak jsem rád, že teď to klaplo, v létě to ještě nevyšlo a teď už jsem konečně tady, no. Ty jsi tady působil vlastně před 7 lety, jak na to vzpomínáš, na ten půl rok, tady ty jsi přišel jako vlastně mladík z Jihlavy? No přesně tak, tak vzpomínám na to rád, samozřejmě byla to moje první zkušenost s takovým tím velkým fotbalem opravdu a vlastně v kabině jsem tady seděl s klukama, který udělali ty tituly, ať to byl, já nevím, Standa Vlček, který teď dělá vedoucího, a Matěj Krajčík, Vaňous a tyhle, takže bylo to super, no. Jak se za tu dobu Standa to změnil? Tak já doufám, že hodně a doufám, že hodně k lepšímu, ale nevím, no, tak jakoby je to těžký, ale určitě jsem o těch 7 let starší a za tu dobu jsem něco prošel a teďko bude na mě, abych to zúročil na hřišti, no. Takže jak se za tu dobu změnila Slavia, tak jsi se změnil i ty. To by nebylo špatný, to bych bral. Čeká nás jaro, jsme druhý v tabulce, s jakým očekáváním přicházíš do Slavie? Tak samozřejmě s těma nejvyššíma určitě, ta sezona je super rozehraná a tady asi to nebude moc být jinak, než mít ty cíle úplně nejvyšší. No. Ty velmi dobře znáš trenéra Šilhavého z Jablonce, je to pro tebe plus, je to výhoda? Je to výhoda samozřejmě, myslím si, že nám opadne takový to první oťukávání, trenér ví, co ode mě čekat, a na druhou stranu zas já znám je a asi tak nějak vím, co čekat od nich. No. Ty už jsi absolvoval zdravotní prohlídku, kde tě doprovázal právě Standa Vlček. Stačil jste zapomínat na to společné angažmá tehdy tady před lety? No, tak já spíš jsem ho tak nějak vyspovídával celkově, jako kdo tady zůstal, co se tady všechno změnilo a musím říct, že moc lidí z toho, co já jsem tady vlastně byl, tak tady není, takže tady je on a to je asi tak všechno, no. Zítra už by si mohl nastoupit do zápasu proti Ružomberoku, jak se těšíš, že opět oblekneš slavistický dres? Tak těším se hodně samozřejmě, pro mě to je asi to nejlepší, co může být, že se hned hraje zápas a to lepší než trénink, no.